No a my se můžeme za chvilku teda vrhnout na to, co mělo být dneska jako hlavní program. A to je teda Šnek s Varťasem. Ale já si teda... Pozor jo, jenom už dneska jsem jakoby založil jakoby ten novej zvyk, že jako občas potrénuju, tak si ho tady taky potrénuju. Ale hlavně si chci potrénovat ty kačice, jo, protože to je nová RZ, která je naprosto šílená. A tam bych jako určitě se ztratil někde. Takže to tady připravím. Wartburga máme tady. A jenom si rychle odskočím. A za minutku jsem zpátky, jo. Tak, jsem zpátky. A pustíme se do této šílenosti teda, no. Jo, pozor, hele, já mám ještě nějaký setupy od Falka, který bych chtěl vyzkoušet, jo. Takže já je tam ještě rychle nahraju. A pak se do toho pustíme. I ta Karová je lepší, no, ty vrdě. Nečekal bych, že to řeknu, ale asi je to pravda. Jsem to viděl na streamu, tuhletu. RZ-tu. Jako obecně tyhle ty RZ-ty, kde je vlastně není kolikrát jasný, kam má člověk jet a dělá problém prostě, no. Ale dneska ne, protože dneska to natrénuju a bude to úplně já.
No, takže natrénuju a vyhraju to prostě. Není jiná možnost. Tak, setupy máme. Jdeme zpátky. Na to posílíme. I tam letadlový setup. Máš nějaký, hele? Já ho tam když tak dám, jestli nějaký máš. Bude trošku změna teďko. Drž se vpravo, levá dva, nezeš, zavře, zleva, 70. Drž se vpravo, levá dva, jo, ok. No ty vole. Projel jsem první dvě zatáčky a už ji nenávidím. Pravá dva, 50. Levá kosa, váže, pravá 2, 40. Levá kosa, jo. No ty vole, tak tohle mě zabije. Levá 2, neřeš, stísněná. Váže, stísněná je celá tohle RZ-ta. Levá 2, krátká, pravá 3, váže, levá kosa. Pravá 2, 40. Má to nějakou ručku, no moc, moc to nebere teda. Pravá 2, velké hrboly, 50. Podobně jo. Pravá 3, levá kosa, poloviční. Váže, pravá 2, 30. Ale jo, ono to půjde. Na výjezdu, pravá 2. Na výjezdu, dobře. Pravá 2, neřeš, gumy na vnitřku. Levá 2, pravá 2, neřeš, gumy na vnitřku. Levá 2, váže, krátká, pravá 3, 30, donut zleva. Utyčky, donut pravá zleva, 3 jo. Plus. No, to je krás. Pravá utyčky. 2. Utyčky 3 plus. Pravá 5, neřeš, 30. Tak teď jsem se ztratil. Nem? Levá 2. Krátká, pravá 3, neřeš. Levá 2, venku pozor, 50. Levá 2. Kope, pravá 2, 80. Pravá kosa, 40, levá 2. Váže, levá 2, neřeš, 70. Pravá 2, váže, pravá 2, neřeš, 60. Pravá 4, levá 2, váže, levá 2, 40. Klikaté, 30, pravá 2, levá 2, 150. Levý vracák, neřeš, 40. Pravá 2, neřeš, kope, gumy na vnějšku, 150. Levá kosa, neřeš, venku pozor, 30.
Pravá 2, gumy na vnějšku. 80. Pravý vracák, váže, drž se vlevo, levá 4. Pravá 3, levá 1, nezeš, váže, pravý vracák, váže, drž se vlevo. Trošku ztratil nic. Pravý vracák, váže, drž se vlevo, levá 4, pravá 3, levá 1, nezeš, váže. Jak vracák? Levá 1, nezeš, váže. Klikaté. Levá 2, 100. Krátká, pravá 3, 30, krátká, pravá 4, nezeš, 30, krátká, levá 3, 100. Pravá 2, váže, pravá 2. Levá 6, dlouhá, utáhne do cíle. Je, přežili jsme to. No tak tohle bude něco teda. To bude zážitek. Nevidím problém. To, že ho nevidíš, neznamená, že tam není. Zážitek zjistí, že bych radši šel pěšky, tyjo. Ale dobrý, hele, no. Nebudem to zase přehánět s tím tréninkem. On by se rád star třeba jako mohl mít nějakou srdeční slabost, to se. Šnekrylí číslo 21. To nás tady, jo, kačice máme hned druhou, no, tak si to aspoň budu pamatovat. Čuňava je tady v pohodě, kačice uvidíme. Vila Plana, to je hezká RZ. Undva, no. Co na to říct? Korpiaho mi nic neříká, takhle, co? Jenom z paměti. Grand Bakken, tady to. No, bude na plný plyn, Sosnová. Podle si taky nepamatuju akumuláro. Má to, ještě tam má to, jen doprčit, to bude hnus. Falko! Takhle jdou. Jak to máme, počkej, jak to máme, tady máme tarmac, gravel, tarmac a tady snow zase, OK. Jdeme na Šuňavu. Tři, dva, jedna, jeď, 160. Levá 5, váže, retarder zprava, pravá kosa, váže, levá kosa, drž se vlevo, 250. Prčic.
pravá 5, hodně dlouhá, utáhne, nezeš, 150. Pravá 4 plus, dlouhá, utáhne, nezeš, 150. Levá 5, dlouhá, utáhne, nezeš, na výjezdu, kope, 100. Pravá 2, nezeš, na šotolinu, 30. Levá 2, nezeš. Levá 2, nezeš, váže, pravá 2, na asfalt. Krátká, pravá 5, 40. Krátká, pravá 5, nezeš, 40. Krátká, levá 5, nezeš, 160. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 3 plus, nezeš, 120. Pravá mírná, dlouhá, 40. Pravá 4, most, 40. Pravá 4 plus, 40. Retarder zprava, 250. Levá mírná, přes horizont, 350. Retarder zleva. Zleva, přes skok. A máme to za sebou. No, tak trošičku zadrhl hned na začátku, nevadí. Restart to tady zapíchnul, jo. Co se stalo? Hnedka v první RZ-tě. Tak jdeme na ostro na ty kačice, no. Snad to nějak přežiju. Asi srdeční slabost. Tři, dva, jedna, jeď. Drž se vpravo, levá 2, nezeš, zavře, zleva, 70. Zleva, 70, pravá 2, 50. Levá kosa, váže, pravá 2, 40. Ale kosa. Jsem to tady projel předtím, no. Levá 2, nezeš, stísněná. Váže, retarder zleva. Levá 2. Krátká, pravá 3, váže, levá kosa. Pravá 2, 40. Pravá 2, velké hrboly, 50. Pravá 3, levá kosa, poloviční. Váže, pravá 2, 30. Na výjezd, pravá 2. Pravá 2, nezeš, gumy na vnitřku. Levá 2, pravá 2, nezeš, gumy na vnitřku. Levá 2, váže, krátká, pravá 3, 30, donut zleva, utyčky, pravá 3 plus. Pravá 2.
Pravá 5, nezeš, 30. Levá 2. Krátká, pravá 3, nezeš. Levá 2, venku pozor, 50. Levá 2. Kope, pravá 2, 80. Pravá kosa, 40. Levá 2. Váže, levá 2, neřeš, 70. Pravá 2. Váže, pravá 2, neřeš, 60. Pravá 4, levá 2, váže, levá 2, 40. Klikaté, 30, pravá 2, levá 2, 150. Levý vracák, neřeš, 40. Pravá 2, neřeš, kope, gumy na vnížku, 150. Levá kosa, neřeš, venku pozor, 30, pravá 2. Gumy na vnížku, 80. Pravý vracák, váže, drž se vlevo, levá 4. Pravá 3, levá 1, neřeš, váže, klikaté, levá 2, 100. Krátká, pravá 3, 30, krátká, pravá 4, neřeš, 30, krátká, levá 3, 100. Pravá 2, váže, pravá 2. Levá 6, dlouhá, utáhne do cíle. Cíl, příště trochu tempo. No teda, krásný zážitek. Jsem v cíli a nezabloudil jsem, ano, ano, to je to důležité. Tak teď něco příjemnějšího, prosím. Vila Plana 2007. To je hezká RZ-ta. Tam si spravíme chuť teďko. Tři, dva, jedna, je tě těžké, 300. Pravá 4, trochu utáhne, 180. Levá 4, utáhne, poloviční, 250. Levá 3 plus, utáhne, 60. Pravá 3 plus, neřeš, utáhne, otevře, 150. Krátká, levá 4, 120. Kopeček, 60, krátká, pravá 4, 60, levá 3, 100.
Pravá 2 plus, stop. Levá 2 plus, 40. Pravá 3, 30. Krátká, levá 4, 60. Krátká, pravá 3, 40. Levá 3, nezeš, plot na vnitřku, 140. Levá mírná, 60. Krátká, pravá 3 plus, 70. Krátká, pravá 4, 120. Pravá mírná, dlouhá, utáhne, 30. Krátká, levá 3, 50. Krátká, pravá 6. Levá 3, zavře, váže. Krátká, pravá 6, 80. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, neřeš, 120. Krátká, levá 6, přes horizont, 50, krátká, levá 4 plus, neřeš, 80, krátká, levá 3 plus, neřeš, na most, 70, krátká, pravá 6, 80, klikaté, 30, krátká, levá 5, levá 4, 120. Pravý vracák, dlouhá, otevírá, 40. Krátká, levá mírná, drž se vpravo, 70. Krátká, levá 3 plus, 50. Krátká, pravá 3, 50. Pravá 1, neřeš, 100. Pravá 2, 40. Levá 1, 30. Levá 5, dlouhá, utáhne a zavře. Pravá 1, dlouhá. Krátká, pravá 5, 30. Levý vracák, poloviční, utáhne, 40. Pravá 2 plus. Levá 1, 30. Levá 2, 30. Pravá 3 plus, 30. Krátká, pravá 4, krátká, levá 5, váže, pravá 3, utáhne, 80. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, 40. Krátká, pravá 3 plus. Levá 1, otevře, utáhne, 180. Pravý vracák, 30. Levá 4, 80. Levá 2, zavře. Zdravíme Falka. Pravá 1, 30. Čponě, kolikáté dneska. Krátká, levá 3. Pravá 4, 60. Musím si tam levá přidat 1, tu hlášku, 50. Sakra. Krátká, levá 4, 60. Levá 3, 30. Krátká, pravá 4, 30. Pravá 6. Pravá 2, 60. Levá 2, možná skočí, 50. Pravá 3, 80. Krátká, levá 5, 60. Krátká, pravá 6, 100. Levý vracák, 80. Pravý vracák, 80. Levý vracák, 40. Kopeček, 30. Pravý vracák, 50. Krátká, pravá 5, 60. Levá 2, drž se venku. Levý vracák, 100. Pravý vracák, 150. Levý vracák. Levá 3, drž se uvnitř. Pravá 1, 30. Pravá 1, 40.
kope, váže, krátká, pravá 4, 40, pravá 2, levý vracák, 40. Krátká, pravá 6, váže, levá 1, 30, krátká, pravá 4, 60. Pravý vracák. Levá 3. Levý vracák, 30. Pravý vracák, 100. Pravá 2, 50. Krátká, levá 5, 60. Krátká, pravá 5, pravá 4, 50. Kope, rovně, 40. Levá 3, pravá 2, levá 2. Levá 2, 100. Krátká, levá 5, 70, opatrně, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, drž se uvnitř, pravá 2, zavře, 40, pravá 5, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, neřeš, plot na vnitřku, 40, krátká, levá 4, 40, pravá 5, dlouhá, pravá 3, 50, krátká, levá mírná, 40, pravá 3, pravá 2, levá 1, 40, pravá 3 plus, váže, levá 2, 50, levá 1, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne, pravá 3, dlouhá, otevírá, 80, levá 2, 40, levá 2, neřeš, 50, krátká, pravá 4, 30, krátká, levá 4, 30, pravá 4, utáhne, trochu zavře, 80, pravá 2, 40, levá 3, 30, levá 4, 40, krátká, pravá 3 plus, 40, levá 4 plus, 40, pravá 2, zavře, váže, levý vracák, 100. Pravá 2, 50, levá 2, drž se uvnitř, váže, pravá 3, pravá 2, 30, levá 4, utáhne, dlouhá, váže, levá 3, utáhne, 70, pravá 3, 30, levá 3, cíl, dáme to ještě jednou. Tak, a jsme v cíli, 10. místo zatím, hezký. 2 vteřiny za Jackem. Docela se s tím jede i pěkně. Čekal, že to bude jako větší bolest. To by možná i Valda zvládnul. Válím se v každý druhý RZ, to si mákneš na rozpisech. No, ale už je na čase prostě začít ty rozpisy dělat taky. Naučit se to prostě, no. Nejde jenom kroutit volantem a jezdit. To jsem nezajel ani až tak blbě. No, tak to bychom měli teda odjetý první lek. To byl asi ten lehčí na asfaltu. A teď nás bude čekat gravelový úsek. Tak dáme si tady gravelový setup od Falka. Uvidíme, jak bude fungovat gravelový. Ten asfaltový byl super. A teď přežít undvu, no.
tři, dva, jedna, jeď. Rovně. Levá šest. Kámen, pravá, dvakrát, bacha, zúží, drž se vlevo, pravá šest, nezeš, rozšiřuje, levá šest, zúží, levá šest, pravá šest. Bacha, drž se vpravo, skok, pravá čtyři, zúží, lehce řízni, vynáší. Pravá čtyři, bacha, zúží, pravá pět. Levá tři, dlouhá, vynáší, na, kámen, vynáší. Pravá pět. Pravá pět, lehce řízni, opatrně, drž se vlevo, levá čtyři, mínus, dlouhá na konci utáhne, vynáší, levá čtyři, hodně utáhne. No tak brzdí. Levá čtyři, hodně utáhne, bacha, utáhne, pravá čtyři, zúží, pravá čtyři, pravá pět, levá tři, opatrně, nezeš, rozšiřuje, pravá čtyři, zúží, bacha, pravá tři, nezeš, rozšiřuje, levá pět, levá tři, zúží, lehce řízni, bacha, vynáší. Levá pět, řízni, pozdě, pravá čtyři, zúží, drž se vpravo, jeď, pravá tři, nezeš, kámen, rozšiřuje, vynáší. Pravá šest, bacha, pravá tři, zúží, levá pět, dlouhá, mínus, vynáší. Pravá pět, zúží, pravá šest. Nezeš, rozšiřuje, bacha, levá tři, vynáší, klame, pravá pět. Levá pět, bacha, klikaté, bacha, brzda, pravý vracák, zúží. Jakože mi to chcíplo, jo. No to snad ne. Jako vážně, jo. No tak nic, no. Tak zase klasika, že jo, zpátky ke kořenům. No tak grilovou část jsme vyřešili hodně rychle. Tak si dáme zase asfalt. No teda jsem moc nepochopil, co se tam stalo, tam jsem na něco najel, ani nevím jak. Tři, dva, jedna, jeď. 80. Levá šest, nezeš, 140.
pravá 4 plus, dlouhá, nezeš, 70, pravá 3, dlouhá, nezeš, utáhne, 150. Pravá 5, nezeš, 60, levý vracák, 40, pravá 4 plus, 160, levá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, 120. Pravý mírný vracák, dlouhá, nezeš, 30. Levá 5, hodně dlouhá, utáhne, nezeš, 60. Pravá 4, nezeš, 140. Ach jo. Levá 6 plus, dlouhá, 140. Aha, takže divák mi poškodil převodovku, koukám. 70. Hajzo. Levá 6, dlouhá, 60. Pravá 4, nezeš, 70. Levá 3 plus, nezeš, 180. Pravá 6, dlouhá, 100. Horizont, 50. Levá 2, na šotolinu. Pravá 2, 30. Levá 2, 100. Levá 5, 150. Je hrozně příjemný zvuk tohle takhle. Levá mírná, 140. Levá 4, nezeš. A jak když prtáš do zdi. Retarder zleva, levá 2, 200. Retarder zleva, 160. Krátká, levá 6, 50, pravá 4, nezeš, 60, levá mírná, přes kopeček, 60, pravá mírná, 140, levá 6, 200, grip uprostřed. Pravá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, 80, levá 4, utáhne, dlouhá, nezeš, 120, levá 6, přes horizont, 180. Za cílem, dobrý. Pravá 4. No, dobrý moc ne, jsem až za Ferounem. Můj kamarád Feroun. Tam je, kam já mířím. Tři, dva, jedna, jeď. 160. Levá 3, dlouhá, utáhne, táhlá, 40.
pravá 4, nezeš, 50, levá 2, pravá 2, nezeš, na šotolinu, 50. Levá 4, utáhne, 120. Levá 4, hodně dlouhá, 50. Levý vracák, grip na vnitřku, 120. Pravý vracák, grip na vnitřku, na asfalt, 80. Levá 5, utáhne, dlouhá, 120. Levý vracák, dlouhá, 80. Pravá 1. Pravá 1, 30. Levá 4, utáhne 2, 60. Levá 2, nezeš, drž se vpravo, 60. Levý vracák, nezeš, váže, pravá 3, utáhne, váže, most, 50. Váže, pravá 3, utáhne, váže, most, 50. Levá 3, 30. Levý vracák, nezeš, váže, pravá 2, nezeš, 160. Levá 3, dlouhá, utáhne, táhlá, 30. Pravá 4, 50. Levá 2, váže, pravá 2, nezeš, na šotolinu, 60. Levá 4, utáhne, 140. Levá 4, hodně dlouhá, 50. Levý vracák, grip na vnitřku, 100. Ty vole, až takhle jo. A takže jsem sem proletěl, zase se nedostanu ven. Nevadí, no. Pravý vracák, grip na vnitřku, na asfalt, 80. Levá 5, utáhne, dlouhá, 100. Levý vracák, dlouhá, 100. Pravá 1. Pravá 1, 30. Levá 4, utáhne 2, 70. Levá 2, nezeš, drž se vpravo, 50. Levý vracák, váže, pravá 3, utáhne, váže, na most, 60. Levá 3, 30. Levý vracák, nezeš, váže, pravá 2, nezeš, 160. Levá 3, dlouhá, utáhne, táhlá, 30. Pravá 4, 50. Levá 2, 30. Pravá 2, nezeš, na šotolinu, 60. Levá 4, utáhne, 140.
Levá 4, hodně dlouhá, 50. Levý vracák, grip na vnitřku, 120. Pravý vracák, grip na vnitřku, na asfalt, 80. Levá 5, utáhne, dlouhá, 120. Levý vracák, dlouhá, utáhne, 100. Pravá 1. Pravá 1, 30. Levá 4, utáhne 2, 60. Levá 2, neřeš, drž se vpravo, 50. Levá 2, neřeš, drž se vpravo, 50. Levý vracák, váže, pravá 3, utáhne, váže, na most, 60. Levá 3, 30. Levý vracák, dlouhá, utáhne, váže, pravá 2, neřeš, 180. A máme to za sebou. Levá 3, dlouhá, utáhne, táhlá. Krásný, 2 minuty na Ferouna. Tu se zabít. Ale mám tam personal best, takže jako jsem to zajel docela pěkně. Tam nakonec neudělám ani toho Radstara, který má asi miliardu eserek. No už je to takový prostě to, jak jsem na té UN2 dostal prostě to SR-ko, tak už člověk celkově prostě není tak naladěný na to prostě jet. 3, 2, 1, jeď, 30, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, krátká, pravá 3, levá 4, poloviční, 80, krátká, pravá 3, levá 3. Tak já vím, že to je tím, že jsem s ním ještě nejel, ale to nemusíme říkat takhle nahlas, jo? Pravá 1, levá 4, 70. Mě to pak vypadá trochu líp. Krátká, levá 4, levá 5, utáhne, dlouhá, 50, pravá 2, táhlá, utáhne. Takže náchylný na nárazy, to jsem si všimnul, no, na tý úmě. Teda respektive tam to bylo v podstatě bez nárazu. Něco jsem tam asi škrtnul o podvozek a konec, no. Levá 3, utáhne, 50. Pravá 3, 160. Krátká, pravá 3, 80. Levá 3, utáhne, poloviční, 50. Pravá 6, váže, pravá 3, poloviční, 60. Levá 3, utáhne, pravá 6. Pravá 3, utáhne, pravá 3, utáhne, 60. Levá 3, konec utáhne, drž. Pravá 4. Pravá 3, utáhne, levá 3, utáhne, 80.
levá 3, zúží, pravá 1, 50. Levá 3, zúží, váže, pravá 4, dlouhá, otevírá, 60, levá 2, pravá 3, 40, krátká, pravá 5, váže, levá 3, krátká, levá 4, 60, pravá 2, levá 4, utáhne, poloviční, pravá 4, dlouhá, 60, kopeček, levá 3, 180. Levá 4, otevírá, poloviční, 60, pravá 3, zúží, levá 5. Pravá 2. Pravá 2, levá 3, dlouhá, otevírá, 50, levá 3, 200, levá 4, neřeš, 70, pravá 2, táhlá, levá 4, 70, levá 3, 50, pravá 3, poloviční, krátká, pravá 3, váže, levá 3, 50, pravá 3, 70, levá 4, utáhne, poloviční, 60, pravá 4, hodně dlouhá, hodně utáhne, zúží, váže, levá 4, utáhne, pravá 3, krátká, levá 3, 50, pravá 4, zúží, levá 3, utáhne, váže, pravá 4, 60, levá 5, levá 4, utáhne, 140, pravá 4, utáhne, levá 3, 60, pravá 6, 40, kopeček, levá 6, 180. Levá 5, dlouhá, 80. Pravá 5, 140. No ty vole. Levá 1, 60. Jsem si poškodil řízení. Krátká, levá 4. Pravá 3, utáhne, 50, krátká, pravá 3, levá 4, 60, krátká, pravá 3, zúží, 100, pravá 3, horizont, zúží, drž, váže, levá 3, pravá 4, utáhne, horizont, levá 1, poloviční, pravá 3, utáhne, horizont, levá 6, 70, krátká, levá 3, klikaté, 100, pravá 2, levá 3, utáhne, 120, krátká, levá 4, krátká, levá 4, krátká, pravá 3, váže, levá 3, pravá 4, hodně dlouhá, utáhne 2, 80. Levá 2, utáhne, pravá 1. Ale už. Váže, levá 1, krátká, pravá 2, levá 1, 100, pravá 1, 50,
Levá jedna. Pravá čtyři, váže. Levá tři, 50. Pravá tři, utáhne. Levá dva. Cíl, příště trochu tempo. Ale jo. Porazil jsem Ferouna o 1,6 vteřiny. Jo. Po něco. Dneska řádí, no, ty brďo. Nevím, už jak jsem vypadl prostě na tý UN2, tak už koncentrace šla dopryč a je to celý na prd. Jo, tolik radosti, že jsem předstihnul Ferouna o vteřinu. Ale tak vyzkoušíme ten sníh ještě. Komárov? No, to bude taky zajímavý. Má to jen ty prdě. To je hnus. To je hnus. Levá čtyři, 70. Levá šest, opatrně, most, váže, pravá pět, 70. Levá dva, váže. Pravá dva, 60. Levá dva, řízni. Pravá dva, řízni, 250. Levá šest, 180. Já už jsem myslel, že jdeš do garáže. Možná bych to měl radši zaparkovat, když to vidím. Horizont, 100. Levá čtyři, neřeš. Pravá šest, 40. Levá čtyři, řízni, 100. Ne. Levá pět. Pravý vracák, 140. Levá dva. Levá dva, utáhne, 80. Pravá dva, řízni, 80. Most, pravá čtyři, 120. Levá čtyři, dlouhá. Utáhne, 80. Levá tři, utáhne. Pravá tři, řízni, 180. Pravá mírná. Levá mírná, 300. Pravá čtyři, řízni. Levá pět. Ty vole, přesně do něj.
3, řízni, levá 5, stop. Horizont 250. Pravá 4, řízni 180. Ne. I to se rozjede tady. Rozjede z toho kopce. Tak ne. Pojď. No teď už je úplně netřeba ručky. Jo prčic, já jsem myslel, že to tam nějak to, byl jsem moc blízko. Nemůže být z kopce aspoň. No tak aspoň pozitivum, že se vyhnutý mátoní, no. Když už nic jiného. Musíme hledat ty pozitiva na tom. Lajce Rally Park. Tak jo, jdem do toho. No to neporazím asi ani toho Red Stara tady, protože zase budu mít SRK jak blázen tady. Ale on tam podle mě taky vypadl, ne? Ještě jednou. Myslím, že jsem ho tam viděl vzadu. Tři, dva, jedna, jeď, 180. Levá dva, levá čtyři, utáhne, neřeš. Pravý vracák, 30. Levá dva, utáhne, pravá čtyři. Levá 4, rozšíří, 140. Levý vracák, 70. Levá 3, zúží, neřeš, pravá 3, 50. Pravá 2, 50. Pravá 2, 40. Levý vracák, 50. Levá 4, 100. Levá 4, hodně utáhne, dlouhá, neřeš. Pravá 4, horizont, zúží, váže, levá 3, zúží, 50. Levá 4, 80. Levý vracák, 100. Pravá 2, 100. Pravá 2, 30. Drž se uprostřed, horizont, 80. Levá 2, dlouhá, rozšíří, 60. Levá 5, zúží, neřeš. Cíl.
Ach jo, ach jo. Asi to nebude moje nejoblíbenější auto úplně, no. A to jsem ho na začátku pochválil. Ale jsem předral starém. Yes. Prozil jsem Aliena pomalých aut. To mi stačí. Já jsem spokojený. Nic víc v životě nepotřebuju.